Představ si baterii, která dokáže na jedno nabití fungovat více než 1000 kilometrů, a to bez ohledu na chlad, horko nebo špatné silnice. Tohle není sen, ale realita nové polovodičové baterie Toyoty, která vyvolala obrovský rozruch v celém odvětví elektromobilů. Na jedné straně Elon Musk a Tesla mluvili o svých článcích 4680, na druhé straně Toyota potichu psala historii. Nyní, když byl prototyp představen veřejnosti, byl překvapen dokonce i Elon Musk. Baterie Tesla 4680 se totiž s touto technologií vůbec nedá srovnávat. Nejde jen o baterii, ale o revoluci, která může současně vyřešit 3 největší problémy elektromobilů: dojezd, dobu nabíjení a životnost baterie. Znamená to konec nadvlády Tesly? Musk bude nyní nucen změnit své plány a Toyota se skutečně stane novým králem elektrického světa. Odpověď zní ano, ale je velmi důležité pochopit příběh a technologii v pozadí. Než se seznámíme s revoluční baterií Toyoty, podívejme se na současné postavení firmy na trhu elektromobilů. Společnost, která byla kdysi považována za krále benzinových a naftových aut, dnes dokazuje svou sílu i ve světě elektrických vozidel. Ano, je to ta samá Toyota, která s modelem Prius nastartovala trend hybridních vozů, ale nyní rychle dohání konkurenci v plně elektrických automobilech. V roce 2023 Toyota celosvětově prodala přibližně 150 000 plně elektrických vozidel, což je 4násobek oproti předchozímu roku. Zatímco dříve se firma soustředila hlavně na hybridní technologii, nyní se rychle orientuje na plně elektrické platformy. Zajímavé je, že Toyota nevyrábí pouze vlastní elektromobily, ale prostřednictvím své luxusní značky Lexus uvádí na trh i prémiové modely, jako jsou Lexus RZ a UX 300e. Toyota oznámila, že do roku 2026 chce ročně prodávat více než 1,5 milionu elektromobilů. Aby toho dosáhla, přijala řadu důležitých opatření. V Japonsku, Spojených státech a Evropě buduje specializované továrny na výrobu elektromobilů. Zaměřuje se na polovodičové baterie a vyvíjí novou elektrickou platformu s názvem Debian Zero. Toyota neustále postupuje vpřed v oblasti baterií pro elektromobily. Zatímco dříve její baterie mírně zaostávaly za konkurencí, nyní se nové generace litiových a polovodičových baterií stávají její největší předností. Výzkumné oddělení baterií Toyoty je aktivní nejen v Japonsku, ale i ve Spojených státech a Německu. Společnost veřejně oznámila, že v letech 2027 nebo 2028 zahájí masovou výrobu polovodičových baterií. Nejzajímavější na nové éře Toyoty je to, že zatímco jiné firmy zpomalují nebo odcházejí z trhu elektromobilů, Toyota tiše vstupuje a se svou technologií a škálovatelností způsobí skutečné zemětřesení. Co je to polovodičová baterie? V době, kdy se všude mluví o elektromobilech, si tento pojem už určitě slyšel. Ale skutečná otázka zní, co přesně polovodičová baterie je a proč kolem ní panuje takový rozruch? Vysvětleme si to stručně a jednoduše. Většina dnešních elektromobilů používá lithiové baterie. Tyto baterie se používají už řadu let a nacházejí se téměř všude. V telefonech, noteboocích, koloběžkách i autech. Mají však jednu velkou slabinu. Jsou uvnitř křehké. Proč? Protože obsahují kapalný elektrolyt. Tekutinu, která uvnitř baterie přenáší lithium-ionty z jedné elektrody na druhou. Když se tato kapalina příliš zahřeje, unikne nebo je vystavena vysokému tlaku, může baterie explodovat, vzplanout nebo se poškodit. Určitě si už slyšel zprávy o vybuchujících bateriích elektromobilů nebo o telefonech, které se při nabíjení vznítily. Kořenem všech těchto problémů jsou právě staré baterie s kapalným elektrolytem. Polovodičová baterie představuje jednoduché a bezpečné řešení tohoto problému. U této nové technologie se uvnitř baterie místo kapalného elektrolytu používá pevný materiál. Takže médium, které přenáší ionty, už není kapalina, ale pevná látka, například speciální keramika, polymer nebo dokonce sklo. A jaká je výhoda? Tou první a největší je bezpečnost. U polovodičových baterií je riziko požáru nebo výbuchu téměř vyloučeno, protože neobsahují žádnou kapalinu, nehrozí únik, nejsou zde rychlé řetězové reakce a baterie snese i vysoké teploty. Jinými slovy jsou považovány za prakticky nevýbušné a mimořádně bezpečné. Druhou velkou výhodou je energetická hustota, tedy jak daleko může auto dojet na jedno nabití. Polovodičové baterie ukládají energii efektivněji, což znamená, že vůz může ujet více než 1600 km na jedno nabití místo dnešních 400 až 500 km a zároveň je doba nabíjení extrémně krátká. Nové polovodičové baterie lze plně nabít za 10 až 15 minut. Třetí výhodou je životnost.
Lithiové baterie obvykle začínají ztrácet kapacitu po 1100 až 1500 nabíjecích cyklech, zatímco polovodičové baterie zvládnou i více než 1000 cyklů bez ztráty výkonu. To znamená, že elektromobil vybavený takovou baterií může fungovat mnoho let bez nutnosti výměny. Čtvrtou výhodou je šetrnost k životnímu prostředí. Tyto baterie jsou odolnější, snadněji recyklovatelné a materiály použité při jejich výrobě jsou udržitelnější. Ale nabízí se otázka, v čem je háček, proč se ještě nepoužívají všude? Odpovědí je, že výroba polovodičových baterií je zatím velmi drahá a technicky poměrně složitá. Výrobní proces vyžaduje nové speciální materiály a jeho realizace v průmyslovém měřítku je stále pro firmy výzvou. Přesto na této technologii intenzivně pracují velké společnosti jako Toyota, Samsung a QuantumScape. Toyota oznámila, že mezi lety 2027 a 2028 uvede na trh baterie, které nabídnou dojezd 1600 km a plné nabití za 10 minut. Pokud se to podaří, otře se to automobilovým světem novou revoluční vlnou. Možná tě teď napadá otázka, proč Tesla také nepřechází na polovodičovou technologii. Sám Elon Musk uvedl, že polovodičové baterie jsou velmi složité a že jeho tým se v současnosti soustředí na články 4680. Jenže jak Toyota a další firmy zrychlují výzkum, tlak na Teslu stále roste. Ve světě elektromobilů je vždy první otázkou, jak silná je baterie, jak daleko dojede, jak rychle se nabíjí a hlavně jak dlouho vydrží. Na tyto otázky Tesla odpověděla představením baterie 4680, která byla tehdy považována za obrovský průlom. Název vychází z jejich rozměrů, 46 mm v průměru a 80 mm na délku. Tato baterie byla větší a výkonnější a Tesla tvrdila, že díky ní se zvýší dojezd vozů a sníží výrobní náklady. Tehdy používala inovativní technologii tzv. Tabless designu, který umožňoval rychlejší tok proudu a menší tvorbu tepla. Tesla ji postupně začala zavádět do vozidel, jako je Cybertruck a model Y. Nyní však, když se objevila polovodičová baterie Toyoty, působí technologie 4680 už zastarale. Celý průmysl elektromobilů byl překvapen polovodičovou baterií Toyoty, která nabízí přibližně 1600 km dojezdu a pouze 10 minut nabíjení. Oproti tomu baterie Tesla 4680 stále poskytuje jen asi 600 až 700 km dojezdu a vyžaduje 25 až 30 minut pro rychlé nabití. Pokud jde o životnost, největší výhodou polovodičové baterie je, že neobsahuje kapalný elektrolyt, takže odpadá riziko požáru a přehrátí. Naproti tomu články 4680 stále kapalný elektrolyt obsahují, takže riziko zcela nezmizelo. Co se týče dlouhodobého výkonu, polovodičová baterie Toyoty nevykazuje pokles výkonu ani po tisících nabíjecích cyklů, zatímco výkon baterií 4680 postupně klesá. Navíc polovodičové baterie poskytují stejnou účinnost bez ohledu na počasí, ať už při minus 20 stupních Celsia ve sněhu, nebo při vedrech kolem 50 stupňů. Oproti tomu články 4680 potřebují při extrémních teplotách zvláštní ochranu, což může dlouhodobě ovlivnit jejich výkon. Baterie. Tesla 4680 byla ve své době velmi inovativní, ale nyní, když se Toyota blíží k praktickému úspěchu polovodičové technologie, je to pro Teslu varovný signál. Sám Elon Musk uznal, že polovodičová technologie je mimořádně náročná a složitá a proto jí dosud nedával prioritu. Pokud však Toyota dokáže do roku 2027 tyto baterie vyrábět sériově a nabízet auta za ceny srovnatelné s dnešními elektromobily, technologie Tesly bude považována za zastaralou. V současnosti se baterie Toyoty ve všech ohledech jeví jako lepší než článek Tesla 4680 z hlediska dojezdu, rychlosti nabíjení, bezpečnosti, životnosti i účinnosti. V takové situaci je největší otázkou, zda Tesla nezaostane. Trh s elektromobily se rychle mění a aby na něm firma přežila, nestačí jen jméno nebo značka, jsou nutné neustálé technologické inovace.